Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s novou sérií, která je ze hry Prison Architect. Hra, kterou jsem, jak vidíte, na zpřístupněných kampaních zase tolik nehrál. A myslím, že jsme měli jsme někdy Let's Play z Prison Architectu? Nejsem si vůbec jistý, kdysi dávno, když to bylo ještě v nějaký fakt počáteční fázi, já se vždycky k těm hrám dostanu, když jsou ještě v těžkých alfách, betách. A tak jsem to hrával, tam toho ještě moc nebylo v té hře, pak to vyšlo, to už jsem se k tomu nedostal teď nedávno, před půl rokem jsme to hráli, v létě nějak, myslím, že z toho byl sestřih, z toho streamu na YouTube, docela dobrý video, tak si ještě tak mrkněte. A jo, od té doby jsem to nehrál a mám jedno DLC, které vyšlo, což jsou ty ostrovy, ještě vyšlo jedno předtím, myslím, že, což je jako Zwokhaus, ten nemám, a teď vyšlo nové a to je Going Green, takže půjdeme do zelená, a ne jakože vojensky do zelená, ale jakože ekologicky do zelená, jakože se zaměříme na životní prostředí. Zřejmě něco v tom smyslu, budeme, co jsem koukal na obrázky na Steamu, tak budeme něco pěstovat, sázet a sklízet a tak dále, mít tam nějaký solární panely a větrné turbíny a podobné věci, takže uvidíme. Já absolutně, jako musím říct, že pro člověka, který k téhle hře přijde tak nějak jako po dlouhý době nebo poprvé, tak mi přijde relativně děsivá ta nabídka, taková jako, že nepřehledná, ale uvidíme, jak se k tomu jak se tím tady prokoušeme. Opět podobně jako ve Stellaris, pokud teda to neviděli, neslyšeli, tak zopáknu to zde podobně jako ve Stellaris, tak i v této sérii se budeme střídat s videí a streamy, to znamená vyjde video, pak bude stream, pak zase vyjde video a tak dále, abychom se posunuli nějak, abychom to neměli na 50 epizod třeba a tak dále. Jakože bych věřil, že tohle, že v tom vězení vydržíme 50 epizod, já zkrachuju po dvou, ale ano, aspoň to nebude trvat tak dlouho, ale jo, bude to lepší takhle, protože budu moct něco odehrát, abychom se posunuli, abychom rozšířili věznici, abychom neskejsnuli v nějakým malým tady vězení po dlouhou dobu, tak na streamu. Mi navíc můžete radit, co dělám blbě a já to můžu rovnou aplikovat, což je mnohem lepší a jednodušší než takhle přes komentáře tady na YouTube. A my se do toho pustíme, takže vyjde video a další den nebo ten den, uvidíme, jak já to dokážu vydat, bude stream na Twitchi. Uvidíte upozornění tady na YouTube na to, až to bude probíhat. twitch.tv/doktorz s podtržítkem na konci. Vytvoříme novou věznici. Tady máme vězně, takže muž, vybereme si správce, to přidali, tyjo, já si pamatuju, že byl tady ten jeden a to bylo všechno. Přidali různý typy správců, každý má určitě nějaký Počkej, ono to je odemknutý, aha, ono to vypadá jako, že to je zamknutý. Hele, co je tohle, ekologist? Já tam mám mimochodem češtinu, jenže ta čeština, jak si ty lidi, co dělali tu češtinu, bohužel přestali dělat někdy v květnu loňského roku. Takže není a nebyla dokončená, mám nějaký pocit ani tehdy, možná, no asi neúplně. A není, rozhodně není ani dokončená teďka s tím novým DLCčkem, který vyšlo relativně nedávno, takže tam budou některé anglické odstavce a věty a tak popisky, takže to se pokusím překládat. Takže máme tady správce vězení ekologa. Někdo s obrovským množstvím zkušeností pracujícím se zelenou energií, ekolog může mít různý pozitivní efekt na tyhle ty zdroje energie. Zvyšuje v podstatě jako zisk energie ze všech zelených zdrojů a také zdvojnásobuje hodnotu exportované energie a recyklace. My můžeme exportovat energii, jako elektřinu. O, to je dobrý. Tak si ho vezmeme. Proč ne? Nové určitě. Ještě tahle je nová botanistka. Počkej. Já bych chtěl spíš pěstovat věci.
jestli to začíná nějak líbit, čím jsem starší, to pěstování, ne, že bych na to měl trpělivost, to je taková činnost dlouhodobá a já jsem v tomhle strašně netrpělivý, ale líbí se mi ta představa, ta myšlenka, tak si to tady využijeme. Takže botanistka vypadá. Ta je úplně stejná. Má obrovské množství zkušeností s farmářstvím, s farmářským průmyslem. Botanistka má velmi pozitivní efekt na vězeňské farmaření, zvyšuje cenu exportu každého políčka a šanci pro políčka, aby z nich padly semínka, a také prodlužuje wilting. A spoiling je jako, že se to nebude kazit. Že prodlužuje jako dobu, po kterou se to zkazí, než se to zkazí. To jo, ale nevím, co wilting, to je jedno. A počkej, a end spoiling time for growing crops. Jo, takže snižuje čas, kdy se zkazí rostoucí políčko. A taky sklizené ingredience. OK, dáme si botanicku. Budeme farbařit. Máme tady nějaké nastavení, teda jakože obtížnosti, řekněme, nebo toho, jak bude vypadat ta naše mapa, ten náš lespej. Můžeme si vybrat menší, střední, větší, ale já zkusíme menší, uvidíme, jak to bude fungovat. Já zase nepotřebuji nějaký obrovský vězení, protože se v tom stejně budu ztrácet, takže to uděláme takhle. Ostrov ne, ten jsme měli minule, tak to nebudeme řešit. Jezera, budovy, lesy. Lesy tam máme nějaký, to bude stačit, podmínky pro hry, jasně. Hele, já nevím, co všemu tady slouží, necháme to tak, jak to je z základu a pustíme se do toho. Nejhorší je, že já si zase úplně nepamatuju, jak se to hraje, takže to bude velká sranda. Tak, my rozhodně máme tady nějaký úkoly, můžeme to pauzovat mezerníkem. Přečti si dopis od ředitele. Dobře, přečteme si dopis od ředitele. Dobrý den. Blahopřeji k dokončení základní výuky. Nyní si plně kvalifikovaný. Počkej, co? Já jsem dokončil základní výuku. Kdy? Kvalifikovaný stavitelem věznice. Když co nevidět, budeš moci od základu navrhovat, budovat a provozovat vlastní věznice. Ovšem, než se do toho pustíš, rád bych se s tebou podělil o několik důležitých rozhodnutí? Nebo rozum? Za prvé, každá věznice potřebuje svého správce. Právě on by měl být tím prvním, koho zaměstnáš. Postav mu pěknou kancelář a on ti na oplátku v systému správa věznice zpřístupní celou řadu dalších možností. Za druhé, jednotlivé cely jsou drahé, především na začátku, kde máš k dispozici jen omezené množství prostředků. Nejprve tedy vybuduj pouze jednu velkou společnou celu. OK. V níž může být mnoho vězňů najednou. Za třetí, kuchyň a jídelnu uveď do provozu ještě dřív, než ti dorazí první vězni. A nezapomeň najmout několik kuchařů. Nic vězně nerozšílí víc než prázdný žaludek. Za čtvrté, výstavba věznice je drahá záležitost. Musíš se tedy naučit efektivně využívat nabídky různých grantů a smluv, které ti mohou zajistit výrazné finanční dotace. Tyto granty najdeš na obrazovce hlášení. To je zhruba vše. Přeji hodně štěstí. Výkonný ředitel Prison Architects Corporation. OK. Takže, kancelář pro správce. V obrovskou jednu celu pro vězně. 8 vězňů. Dorazí. Za 24 hodin. Kuchyň a jídelnu. A neměli bychom mít i sprchy náhodou? My si to můžeme navrhnout, to je dobrý tady, to mi se mi líbí v téhle hře, že si to můžete navrhnout všechno. Když zjistíme, jak se to dělá. OK, dobrá, zavřít. Takže, příjem vězňů, všichni k dispozici, příjem prvního grantu, přijetí prvního grantu, going green, holy shit, co to je? Oh, wow. To je základní farmaření. Tady jsou úkoly a tady jsou a collection of information describing and explaining the key features of going green. Oh, ne, to jsou informace popisující a vysvětlující klíčové vlastnosti nebo klíčové prvky v tom DLCčku. OK, takže tady je popis. OK, dobrý, tohle máme dělat. Takže, příjem vězňů, $3,600.
Za 24 hodin celých. Zřejmě zde nám to vyplivnou, hoši. Takže my si můžeme tady naplánovat tohle sto. Já vždycky většinou plánuju velmi megalomansky ze začátku a stojí mi to těžký prachy, tak uvidíme, jak to přežijeme. Každopádně nepotřebuju náhodou jako takhle nějakou zónu na... Tady jsou dodávky, skládka, to je v pohodě. OK, plánování, zdi. Můžeme si udělat, já prostě mám rád takovou základní dvojitou chodbu, která je prostě takhle ven, řekněme, nás zavede dovnitř, do toho vězení. A můžeme i vlastně v rámci toho postavit takhle kancelář, že jo. To by šlo, to by možná šlo, nevím, uvidíme. Tady by měly být místnosti a tady by mělo být napsáno, jak velké ty místnosti potřebujeme. To znamená, kancelář by měla být aspoň 4x4, což bychom měli mít, že? Máme dokonce 5x5, to je samozřejmě velká kancelář, že? To je správce, takže potřebujeme velkou kancelář. Tady bychom mohli mít takhle dveře. Tady takhle dvojitý dveře. Počkej, dá se to otáčet? Dá se to otáčet. Jasně. Takhle. Mohli bychom mít dveře i tady, že? Nevím, jestli chci mít v té hlavní chodbě dveře pro něj. Asi ne. To nepotřebuju. Takže v tom případě my uděláme další místnost. My uděláme místnost. Což je to chtěli? Velkou jednu celu. Když uděláme jednu velkou... Mimochodem, je to všechno oplocený? Není, já to budu muset oplotit, co? To jsou šmejdi. Já tady chci nechat takový větší prostor. A jedna velká cela, jak by to mělo vypadat? Cela musí být aspoň 2x3. Počkej, budeme dělat jednu velkou celu. Mně se to pak nechce všechno přemisťovat. Já můžu z toho pak do budoucna jako udělat zadržovací celu, ale... proč to neudělat rovnou, že jo? Ty velký cely. Nebo ty normální cely. Kolik by nás vyšlo, to já neuvidím, že jo? To je škoda, protože tam to není. Když bychom udělali... Počkej, to dělám zase blbě. Nesmějte se. Tady bychom udělali... takhle, že jo? No, výborně. Teď si jenom, doktore, tam musíš taky nechat místo na chodbu, že jo? Aj. Tak. Výborně. Dá se to prosím pěkně celý jako vzít a skopírovat. Tohle ne, ale myslím, že ten výsledný produkt se dá vzít a skopírovat, jo. Tak tohle budu muset zase celý posunout. Já to posunu ale jenom o takovejhle asi kousíček, že jo. Takhle. Je to správně? Nemám nejmenší tušení. Myslím, že ne. Myslím, že jsem tam... Jo, je to... Dokonce je to ještě moc... Takhle. Ideální. To je krásný. Hele, já se s tím nebudu patlat. Mi nebude říkat, co mám dělat. Přece ne. A uděláme si to hezky po svým. Opravdu chci vymazat všechny nakreslené... Co? Ne? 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 Dveře jsem se uklik asi. Velký. Hele, dej mi dveře. Tady dveře být nemusí, tam mi dej normálně zeď. Tak, my můžeme dát ploty tady. A tady můžeme pak pokračovat v rámci jídelny a takových věcí, ne? Tady pak můžeme rozšiřovat další... Hele, já nevím, já nemůžu plánovat do budoucna přece tyhle věci, když nevím, jak se to pořádně jako do budoucna hraje, že? To přece je jako jasný, to dává smysl. Takže, základy, budova cihlová. Máme to takhle. A dáme... Kde to máme? Objekty. Ho. Je tady, to je krásný, dveře. Jsou tady dveře v tomhle, nebo jsou ve zdi? Oni, dveře budou v položce zdi a dveře, pravděpodobně. Kde jsou dvojitý?
Vězeňské dveře, vězeňské, velké vězeňské dveře, výbordelně, bum a bum. Dej mi dveře pro zaměstnance, hele, bum, dej mi znovu ty velký, sem, dej mi vězeňský dveře malý, bum, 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 bum a bum. To se tam nedalo, protože budu muset pokácet ten strom, co? Rozebrat. Musíme rozebrat stromy takhle manuálně? Nebo to můžeme dělat, nebo to oni, myslím, že by to mohli dělat automaticky. No, uvidíme. Tak, hele, rychlovka hoší. Zrychlíme, zrychlíme, makáme, pracujeme. Já bych vám tady mohl ještě zadat plot. Počkej, co to je? Plot tráva? Oh, plot s trávou. A tohle to je to? Decreases. Jo, to je obrostlá, obrostlá zeď. Bambusový plot. Hezký. Dřevěný plot. OK. Dáme normální plot zatím. Dáme ho sem. Jo? No. Tak. Odsaď se už nikdo nedostane. No dobrá. Hoši mi to takhle dostavěj, že jo? A my musíme dodělat ještě tu zeď cihlovou tady. Dodělejte tohle. Tak. Jenže to není všechno, co já potřebuji. Já přece taky potřebuji nějakou místnost, kde budeme mít, jestli si dobře pamatuju, rozvody, že jo? Trafostanici a vodárnu a takovýhle nesmysly. To dáme kam? Božínku, božínku. Oh, já jsem už dal tohle. Já jsem už dal ty dveře, ale vlastně jsem nedal tu místnost. No to je jedno, to nevadí. Kam dáme trafostanici? Hele, dáme to vedle toho, vedle našeho správce. Já myslím, že tady budu pokračovat v kanclech, ale nep. Má to svoji special místnost? Nebo ne? Vypadá, že asi ne. Dodávky, klubovna, návštěvní místnost, příjem, gymnázium, jednací místnost. To jsou nové věci. Farming field, fruit orchard. Orchard? Vegetable allotment. Samotka, ubikace, společná cela. Na společnou celu prdím, 5x5. Já chci samostatný cely. To bude drahý jako svině, ale mi to nevadí. Já to přežiju. Takže to vypadá, že to tady nemá žádnou special budovu. Takže bychom to mohli dát. Ono mi to zbourá ty zdi, já vím, ale to nevadí. Hele, ono je to takhle, ne? Jasně. A kolem toho můžeme pak stavět ty kondenzátory. Je to tak? Asi jo. Uvidíme. Hele, já se nechám překvapit, jak rychle zbankrotuju. Tak a tady uděláme tu vodárnu. To by takhle mělo stačit možná, ne? Že tady uděláme vodárnu. Jasný. Uděláme takhle výbordelně. Hele, hoši, hoši, základy. Stavte mi betonovou budovu. Jaký je rozdíl mezi cihlovou a betonovou? Je v tom vůbec nějaký rozdíl? Větší, bílá zeď, kachlíková zeď, počkej, proč tady jsou zdi, když tady jsou zdi, to nechápu, ok, nevadí. Dáme tady betonové, takhle by to teoreticky mohlo stačit, ne? Dáme tam dveře pro zaměstnance, tam budou asi nejlepší, že jo, možná? Uvidíme. Hele, pusto, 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 jedeme, frčíme. Tak. A potřebujeme ještě udělat jídelnu a kuchyň. No. Jako jídelna a kuchyň bude asi ideální záležitost mít takhle třeba. Zatím. Můžeme to rozšířit. Ne, uděláme to takhle, hele. Protože když tady pak dáme dveře, jakože je můžeme dát rovnou, a tady pak dáme sporák a sporák a tady dáme třeba mrazák a mrazák a tak je tady místa furt dost, že jo. Takže
Co jsem udělal? Proč je to? OK, dobrý. A dáme tam... Do jídelny si dává jaký dveře? Jídelna, jídelna, stůl, lavice, lavice pod střechou. Musí tam být to? No počkej, vlastně tam musí být special dveře, že jo? Protože oni mi tam budou krást z toho věci, ty šmejdi. Teda klienti. OK. Dveře. Velké vězeňské. A ono by to chtělo pak taky bezpečnostní rámy, to mi furt někdo říkal, udělej bezpečnostní rámy, udělej bezpečnostní rámy. Já vím, počkejte, ale tady děláme dveře pro zaměstnance, tady taky. Tak, hele, betonovou zeď mi sem hoď. Tak. Hoši, makáme, makáme, neflákáme se. Dobrá. Z tohohle můžeme teda udělat místnost pro zaměstnance, teda kancelář, tak. Blum. Kancelář. A pak tam začneme nosit nábytek. Nejspíš bychom měli udělat základy i tady. Tak, tím pádem my můžeme vzít ještě tohle a udělat tady takhle plot, aby mi nemohli obcházet kolem. No a pak, když tady uděláme nějaký umývárky, tak můžeme udělat pak ještě plot a uzavřít to tady potom. Kolik nám zbývá? 16 hodin. Makejte, makejte. Tohle není žádná sranda. Musíme hnedka. Dejte mi rozvody, dejte mi trafostanici, dejte mi vodárnu. Tam děkuju. Rozjedem to ve velkým tady. Hele, hele, tohle to můžeme smazat, ne, tohle ty značky tady. To rozhodně můžeme smazat a rozhodně můžeme tady dát dveře. Blum. A tady mi to nechce dát, protože tam je co? Tam je pařez. Vyhodit. Cool. Tak, tohle máme. Potřebuju já teďka stavět už ty kondenzátory. Nacházely se poblíž trafice, zvýšuje kapacitu dodávek elektřiny. Současný výstup 2 jednotky, maximální 50. Za 1000 peněz, to je docela dost. Já nevím, zatím to necháme bejt a uvidíme jak... solární panely, baterie, transformer, Optimus Prime tady je? What? Wow. Uvidíme jak to půjde. Tak, pojďte hoši. Inštalujte, inštalujte. Hele, hele, hele. Kde máme jako zbytek tady betonu? Kde nám jako dovezou beton? Hele, beton. Voste beton. Nemáme beton? Nebo jako co je? Jako co je? He? Oni se nudí normálně, oni se flákají. Počkej, ono se to nějak rozto. Ono se to nějak neudělalo. Oh, ono se to nějak zrušilo. Wow. OK, to není pěkný. Tak, udělejte mi ještě tady takhle rozvody, to by mohlo stačit. Udělejte mi pak... Takhle asi rozvody, to by taky mohlo stačit, na těch rozvodech úplně jako šetřit nemusíme, to nám zase tolik neto. Nepotopí, nebo nebude nás to tížit ty náklady na to. Tady udělej tohle, tak. 9 hodin a to začíná být trošku kritický. Kancelář, dejte mi objekty. Tak, tohle se mi strašně líbí, že vám to zvýrazní ty věci, které tady jako máte mít. Dej mi tam tohle, to je za kolik?
psací stůl, židle kancelářská za 2 kila, ty kráso. Myslím, že kartotéku tam máme mít tak nějakou, tu dáme sem třeba takhle do rohu. A to je všechno, co potřebujeme jako nutně, nezbytně do toho, do tohohle jako, do téhle věci. Tak, to je hotový, to je výborný, oni jsou normálně fakt rychlíci tyhle si hoši tady. Počkej, tady mi nějak pokazili dveře, ale... Ty dveře měly být... Počkej, ne, přesunout. No to je jedno, už to rozeberte. Tak, to je jedna věc a druhá věc je, kolik máme peněz? 22 tisíc. Betonová budova? Proč ne? Hele, uděláme betonovou budovu další. Mimochodem, ježišmarja, granty. Neměl jsem brát nějaký granty? Není tady něco jako dobrýho? Green machine. To ještě určitě nejsme. Solar panel, wind turbine, to zatím ne. Eco-friendly. Hele, tohle asi ty základní věci. Administrativní centrum, základní detenční centrum, společnou celu sprchu dvůr, kuchyň, jídelnu. Oh, wow, já jsem měl udělat tohle. Já jsem měl udělat tu společnou... Hele, tak se na to vykašleme, ne? Hele, tak se na to vykašleme. Změna plánu! Ty změna plánu! Tohle zruším. Zrušte, co jsem přikázal. Tak. Výborně. Odmontujte, ne, rozebrat. Wait, what? Ne. Jak se to dá rychle? Daj se označit jako víc naraz? Nedá. To musím takhle? Není na to klávesová zkratka? Škoda. Rozebrat. Z toho uděláme jednu velkou celu. Uhuhu, OK. Jo, vidíš to. A ještě bych teda mohl udělat tam záchodky. Jakože do budoucna to můžu udělat. Jakože můžu tady... Jo, oni to stavějí už. Počkej, oni to stavějí. Ne. Zrušte to. Tohle zrušte. A tohle nechte. A tam uděláme záchodky. A pak tohle rád rozebereme, až bude potřebovat normální celu. A budou z toho normální celi. Ha, teď to říkám, je to úplně jednoduchý. Výborně. Tak, tohle jsem už... Jo, to se staví. Výborně. Jsme na to přišli úplně super duper. Mimochodem, proč tady není elektřina? Ne? To musí být... Aha, to musí být napojený. OK. To byl. Kancelář. Jo, oni tam ještě nemají ty věci. OK. Tak, oni mi budou rozebírat ty věci, ty židle, tohle z toho. A normálně asi tam dám ty postele přesně tak. Jak bych to dal? Že jo? Protože tady by bylo to, tady by byla zeď. Takže takhle. Oni se mi tam nevejdou úplně všechny, okay. Stejně, protože tady mám tohle, tady budou záchody třeba řekněme, aby to měli jako schovaný. Ale jo, můžu to dát. Budeme to muset trošku asi tady posunout. Daj se kopírovat nějak ty věci, nedaj asi, očkej, postel. Bum. Hele, takhle jo, dobrý, pak to teda posuneme, no, dobrý. Dej mi teda ten grant, ale ježišmarja, základní detenční centrum, díky 20 tisíc to fikne. Cool. 5 hodin, no ježišmarja, stihneme to dostavět? To nestihneme vůbec dostavět tohle sto. To vůbec nestihneme dostavět. No, možná. Hele, uvidíme.
příští epizodě, no, nebo teda v příští epizodě, uvidíme na streamu. Protože pokračování bude na streamu a až se uvidíme znovu tady ve videu, tak pravděpodobně už to bude trošku větší a už možná budeme mít něco pěstovat, nějaký rajče nebo papriku nebo co já vím. Ale pro dnešek je to všechno, takový základ, úvod, moc jsem toho neudělal, jak je vidět, ale máme rozjetý jakože aspoň něco. Oni to nerozebírají, já to chci rozebrat, prosím. Máme něco rozjetýho, něco rozestavěného, něco vybudujeme, tak se přijďte podívat na stream. A pokud se vám líbilo tohle video, tak nezapomeňte dát like anebo komentář dolů, co bychom případně měli udělat ještě dál. A pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a já se budu těšit zase na příště. Tak čau!